A je tu čtvrtý díl Minecraft seriál modu. Vítám vás tady v mém provizorním pouštním baráčku. A dneska se podíváme na zoubek modu, který se nazývá Hidden Door. Takže vylezem ven. Vypadá to asi takhle. Název napovídá, že to jsou dveře, které se budou hledat. Vidíte? Tady jsem si připravil ukázku, na který to jde. Různý podklady prostě. Důležitý je, abyste měli tady. To je klíčový. Jinak se vám to jakoby neudělá. To ukážu. Cobblestone dáte. A kde se vám udělat dveře. Tak, to byl takovej jako malej mod a teď bych, jo, a ještě, jde to i na iron a různou vlnu, i sníh. Tak, a hlavní, proč jsem začal teďko natáčet, je tohle. Tuhle mapu jsem si stáhnul, protože na ní budu natáče a protože se mi taky líbilo. Vůbec jsem nevěděl, co v tomhle bude, ale když jsem se podíval, to stálo za to, proto jsem si řekl, že budu natáče. Tak, vyhodíme nepotřební věci. A teď se budeme jenom koukat. Vstup nic moc, ale vevnitř je to hodně dobrý. Takže se půjdem projít. Spíš proběhnu. Lava, tamhle portál, tamhle. A půjdem se podívat sem. Odkopu plot. Hele, hnědá ovce. To jsem ještě neviděl. O, taky pěkný zahrady. To je hodně dobrý. Ten, kdo to prostě vyráběl, tenhle svět, tak musel se s tím dát hodně práce. Posedíme. Projdeme se třeba nahoru. No, tady se můžeme třeba projít. To je taková jakoby vycházková mapa. Samozřejmě, že ten, kdo to dělal, mohl sem dát něco, třeba hrobku nějakou s něčím. Ale tak je to taky pěkný. Jestli budete chtít, tak napište do komentáře, jestli chcete si tuhle mapu stáhnout, tak tam dám do popisku. Jinak nevím, co bych tyhle mapě dál dodal. A ještě se to chvilku pobudem. Nechce se mi hned končit. To je čtyřkový portál. Tady už nic není na vidění, takže si budete chtít, tak napište. Já vám dám. Takže
u dalšího Minecraft seriálu. Zdarec.